Karate je v Kyjově sice ještě stále sportovní popelkou, přesto si už dokázalo získat srdce zapálených bojovníků. Zájemci se rekrutují od školního věku až po seniory. Poctivá tréninková dřina přináší úspěchy, což platí i v případě členů oddílu Karate klubu Kyjov. Fungujeme zhruba 5. rokem, je nás kolem 80 členů, převážně dětí od 9 nebo od těch 7-8 roků až po 40. A jezdíme po těch závodech, začali jsme jezdit první, druhé kola Národního poháru Českého svazu Goju Ryu, co se týká. A měli jsme teda i na mistrovství republiky, máme tady 4 třetí místa mistra republiky. Aby tréninkový proces měl tu nejvyšší kvalitu, využívá vedení oddílu i odborných seminářů pod vedením vicemistra republiky a držitele prvního danu Jana Jordána. Při zápase je váš nejdůležitější pomocník, ta poctivá tréninková příprava, o to se leda můžete opřít. Z kyjovského klubu se může v brzké době stát konkurent, protože tady je poctivá příprava už několika letá, kterou vede pan trenér Fiala, takže vlaštovky už tady jsou.